Benoučky jako proutek a jablka, mrkev, semínka prostě vyzdává zdravou stravu, že si občas nedopřeje něco sladkého, to si teda dopřeje pěknou kalorickou bombu, až se vám z toho zatočí hlava a ještě si přitom krásně zaspívá. Nápadů mám strach, že se nic nevyrovná tvým bláznivým snům. No jo, to je krásná písnička, že jo, milí diváci? Já vám přeju krásný večer a myslím si, že nemusíte vůbec pochybovat o tom, že tento hlas patří mému dnešnímu hostovi. Ano, víte, kdo to je? Zpěvačka a herečka Lucka Vondráčková. Lucinko, pojď. Pojď, ahoj. Dobrý den, dobrý večer. Čau. Ahoj, Pustino. Ahoj. Děkuju. No tak víte, jak to sladce nádherně začala písničkou, polívkem, tak já jsem absolutně spokojený. A já si myslím, že i vy dneska budete spokojení, protože Lucka nám během malinké chvílky prozradí, co jsi pro nás připravila. Tohle je úplně neuvěřitelné, tak vám to doma nikdo nepřipraví, jo? To je prostě úplně nádherný. Dobře, tak ale každopádně, no taky počkej, doma to taky musí se nějak nachystat, ne? No u mě ne. Ne? Já to tam plácám. Plácáš, všechno. To ti ještě povím, jak to minule dopadlo, jo? Takže já doufám, že teďka to jako dopadne mnohem líp. Počkej, tak já jsem nejdřív předeslal jednu věc, že opravdu, ty jsi známá tím, a to si myslím, že to je jasné. Budeme si povídat, nebo přitom už budeme pracovat? Budeme si nejdřív povídat a přitom budeme pracovat. Počkej, je to hodně prací? Je? Aha, tak ty se ale chápeš to, že chlapi mají jednu takovou nevýhodu. Oni dělají buď to jednu věc, anebo druhou. A dvě věci nějak nám to nejde dohromady. Tak já budu povídat a ty budeš pracovat. Dobře. Ne, ale to je známo, že jsi vyznavačka zdravé výživy, což je v pořádku. Máš ráda pramenitou vodu, což je také v pořádku. No. A tohle to teda je pro mě ďábelská záležitost, protože já vím samozřejmě, co budeme vařit. Tak co budeme vařit? Tohle je naprosto nejgeniálnější recept naší rodiny a jmenuje se Malakov. A bez tohohle Malakovu prostě neexistovala návštěva. Ty to prostě ale prožíváš, jak ty pěstě do toho jdou jako, no fajn. Bez tohohle Malakovu neexistovala návštěva ve Slatíňanech u naší babičky. Ona byla naprostý expert. A já jsem jednou říkala, babi, prosím tě, tak všichni jako už ten Malakov umějí v naší rodině a já ho neumím, takže je tady nějaká chyba. Tak, ano, chybka se nějak vloudila prostě. Chybka se vloudila. A tak jsem za babičkou jela jednou na soustředění malakoidní, jsem tomu říkala, aby mě to naučila o prázdninách. Dobře, tak pojď to naučit naše diváky. Problém byl mě v teda tom. Taky. Dobře, takže nejdřív si uděláme krém. Já jsem si to tady radši všechno dala na papír. A víte, to se mně strašně líbí. Proč jakože to normálně taháček, jako je to v pohodě, nic se neděje. Nejdřív budeme dělat krém, ten je úplně nejdůležitější. Na to potřebujeme tadyhle tu velkou misku. Dobře, já jako každopádně bych ti klidně asistoval, nebo pojď si popsat nejdřív teda suroviny, co budeme potřebovat. To vidíš, tady si vezmeme 20 deka másla. Nejdřív si řekneme, tohle to mě zajímá. To je rum. Rum? To je nejlepší na to. Ano, čerstvé jahody, máslo, dva žloutky, logr z kafe, merunkový džem, moučkový cukr, mlíčko, šlehačka a tunu piškotu. Ano. Každopádně tohle mě něco připomíná, myslím, že jsem pár dílů viděl. To je marmeláda. To už je hodně dávno, ale... Jsem nepochopila. Ne. Teď už jsem to pochopila, já jsem... Dobře. Tak pojď na ten krém. Takže teď ten vytvoříme z 20 dek masla. Dobře, já to tam... Kydní. To se hrozně dobře pamatuje, protože je to 20, 20 a 2. Jo. Dva žloutky. No, jsi tam měl dát až po tom cukru, ale to nevadí. Tak ono se to smíchá stejně jako v žaludku, že jo? Jo. Tak, můžu? Ano, můžeš. A minule, když jsem to dělala, tak já doma totiž nemám takovou tu váhu, jo, která mi odměří, kolik je čeho, takže jsem to musela vážit tak jako na rukách. To potom musím ti se nestačíš divit, co z toho... Tak a teď já bych potřebovala, abys tohleto rozkvrdlal pořádně. Já rozkvrdlám, protože víš co, my na tom máme takovou věc, která je velice příjemná. No, tu taky nemám. Já už jsem to já taky na tyhle ty... Já myslím, že ty umíš vařit.
Ale vařit, ale to je pečení, ne? Teda, ne, to nebude pečení. My nebudeme pít. To bych... To bude ten máselný krém, jako? Ano. No. To máslo musí být teda v pokojové teplotě, aby se nám rozpadlo, že? No, aby nebylo stuhlý, protože to bychom se nikam nedostali, že jo? A do toho potom přijde trošku toho logru, aby ta hmota, kterou teďka ty tak hezky jako tady vytváříš. To není jako káva, to je logr. To je logr z kafe. No, tam nemusí být tadyhle to nahoře, tam jenom ten logr je důležitý. Tak ho vyber lžičkou, tady je lžička, jestli chceš. Výborně. Ne, promiň, tady. Já tě Lžičku aby, no, myslím, že jo. Mňam. Ježiš, tohle je totiž vždycky to nejlepší. A já do toho přidám takhle trošku logru. No. A musí se vytvořit taková ta mramorová hmota. Jo, Jo, mramor. Minule, když jsem to dělala, tak jsem tam dala toho logru tolik, že vlastně celé to těsto bylo černý a to nebylo dobrý. Tak myslíš, že tohle to bude akorát? No, zkus. Jo, máme mramor. Yes. Je to velký mramor, tohle to ježišmarja. To je mramor do koupelny, tohle, to se dá normálně fládrovat. Tak. Já už tady simultánně s tebou budu vytvářet další věc, jo. Naliju mlíčko do téhletý krásný misky. Když tohle to už máme teda jako hotový, tak... Tak to na nás počká teďka. Nedělej si s tím starost vůbec žádnou. Jo, dobře, to je krásný. Nedělej si starost, to počká. A tady jsem mám nalila... to dát chladno? Nebo ne, to dobře, tak jo, ne. No to nechám tady takhle. Do mlíka nalijeme trošku rumu, podle toho, kolik chcete a jestli chcete být opilí potom, nebo ne. To stačí takhle, malej pana. Jen tak na vovoňáňa. Tam dávám víc, ale dobře. Tak jestli chceš, tak... Ne, myslím, že dobrý. Jestli dneska to Malakov věnuješ mě, tak mě to stačí. Já si to trošku zamíchám takhle a teď mi připrav tadyhle tu formu krásnou, co máte. No. Já jsem úplně z toho nadšená, jak to tady máte hotový. Představte si, já doma nemám žádnou takovouhle formu ani na tohle, jo. Tak jsem si vzala mísu. Máš doma kuchyň? Mám doma kuchyň, ale bez forem. Jasně. A vzala jsem si takovouhle mísu a teď pochopíte, co mi z toho muselo vzniknout, jo, což já jsem nepochopila samozřejmě. Tak počkejte. Tak a teď do tohohle mlíka já vždycky ty budeš piškotky. Já budu piškotkovat. A to můžeme oba, že? To můžeme oba. Vždycky počkej, ale řekni takhle mi, tak tohle to je taková zbližovací forma, tohle to víš. Jako no ale musí být větší mistička trošku. Ano, dobře. Jsem vybrala malinko. Prosím tě, Ne, prosím tě, takhle to tam nemůžeš dávat. Jo, musím být jako důsledný. Ne, musíš to tam dávat jako tím placatým dolů, protože já vím jinak právě, to potom nemohl. Ne jako lajdák, ale prostě pořádně. Tady vidíte názorný příklad, jak se to nesmí, protože tenhle chudák už tady zůstal v tom mlíku hrozně dlouho, takže už by se nám tam úplně a já ho tam stejně dám. A dej ho tam. Aby nebyl já zas podle jako chlap, tak ono tohle je ve spotech, v podstatě tam by to bylo jedno, jestli to v obráceně nebylo. Nebylo, no jistě, že nebylo. Samozřejmě, že ne. To samozřejmě, že ne. Prosím tě. Minule, když jsem, ještě tě přeruším, když jsem měla tu svoji super formu, jo, která vůbec nebyla dortová forma, tak jsem to vlastně dávala takhle po všech těch stranách. A pak, když jsem to vyklopila, to svoje dílo, tak ono se to celé rozpadlo. Takže jsem to musela jíst po takových těch torzech. No mě právě teďka napadá jenom jedna jediná věc. Já si myslím, že diváky taky. Čím my to spojíme? No tím krémem, co si ušlehal. Tímhle? Jo. Aha. A pak se to teda musí dát ale normálně do ledničky, aby to nějak zatuhlo to máslo. Do lednice není dobrý to dávat, je dobrý to dát za okno. Ale tady to za okno není, protože my jsme tady ve studiu. No tak to dáme do lednice, to je jedno. No ne, prostě stačí věta, že se to musí dát do chladu. Do chladu. Jo, tak vidíš, to jsme se shodli. Do ladu a skladu. Do ladu a skladu. A prosím tě, chtěl jsem se tě právě zeptat na jednu věc, protože zněla tady krásná písnička. Aha. Já musím říct, že na rádiu ji velmi často hrajeme. To je tvé nové CDčko, je to tak? Bude na novém CDčku. Bude na novém, Strach. No to je už na novém CDčku. Jo. Takže kdy vyšlo přesně? Tak před měsícem? Počkej. Teďka nech CDčko v mlíce plavat. No. Protože jsme udělali první vrstvu, podívejte na to. Ta se nám povedla. Martine, ta se nám povedla. A teďka vezmu takovouhle tu špachtli. Tady pro mě, já jsem ji nechal omočit jenom tak. No. A teď to tam takhle na to rozmáznem, jo? Jo. No tohle to teda babička, jako jo. Co babička? No tohle to jako dělá babička. To dělávala babička, ale
to byl právě kámen úra... Tak já budu mluvit. Babička právě, když mě to učila, tak pojala takový nápad, že jako mě to naučí s nějakým novým receptem, jo? Že ten klasický, že už to všichni umějí, přestože já jsem jí říkala, že já to neumím, jo, v pořádku. No tak já nevím. A ona mě to učila s nějakým novým receptem a my to pak udělali. Přijeli naši a nikdo to nechtěl jíst, protože to bylo strašně hnusný. A jak to mohlo být hnusný, že to je tak jednoduchý? No, protože mě to učila s tím extra receptem. Jo, promiň, já jsem tě teďka jako poslouchám tě, ale zase se soustředím jenom... Ale děláš to úplně úžasně, jenom tadyhle to prosím tě dávej víc do těch krajů, jo, aby potom to jsme mohli celý budeme mít dost toho krému? No, budeme muset. Budeme muset, no právě. Tadyhle já ti ho trošku dám, ať mi s ním tady... Já ti s ním nezavazím. Tak já se prosím tě vrátím teďka k tomu CDčku. Je to vlastně po jaké době nová věc? Po 2 letech. Po 2 letech. A myslíš, že je to, tak říká se, že by zpěvák měl vydat každý rok, ale to přeci není žádná podmínka. Já si myslím, že na to, aby bylo dobré CDčko, tak je potřeba odpočinek a taky pomalinku sbírat různé nápady a to říkáš muziku. Docela fajn věc, protože mě hrozně baví cestovat. No, a to je o všimla tebe jsem známo. a všimla jsem si, že vždycky, když se od někaď vrátím, a je úplně jedno, jestli jste někde na chalupě třeba za Prahou, a nebo jestli jedete, teď jsem byla v Moskvě zrovna naposledy, bylo taky docela zajímavý. To věřím. Tak vždy... Ne, já to teďka nemyslím ve zlým, totiž tam jsou ďábelské záležitosti, co se tam dějou. Tak budeme si pamatovat Moskvu, na to potom navážem, ale my teďka budeme tady navazovat dále. No. Protože jsme dali první vrstvu, další tam možná příště budeme ekonomičtější malinko. No. A teďka dáme ten meruňkový džem. A záleží samozřejmě na vás, jaký džem máte rádi. A jenom trošku, on je sladký. Jenom malinko. No a to tam rozklidni takhle. Já už bych tadyhle takhle v té první vrstvě vždycky. Kolik dáváš vrstev? Až to je úplně plný, ne? No, ale já jsem měla tu velkou, že jo, takže jsem dávala jednu za druhou, bylo tam asi 35 vrstev. A stejně to nikdo nejet. Já pevně věřím, že tohleto si... Výborný, já myslím, že takhle to stačí. Jsem jednou viděla babičku, jak dělala. Počkej, jo, a teďka jahody na to dáš. No, jenom tak samotamo. A můžeš tam dát třeba, já nevím, tak máme meruňkovou marmeládu a plníme to jahodama. Máš nějaký problém? Ne, já nemám vůbec, každopádně to proti gustu žádný disputát. Nebude to moc dobrý. Takhle. A teďka začneme druhou várku piškotu. Jo. No, ty jahody tam jsou jenom tak jako pro barvu. Jasně. A takhle to jde prostě furt a furt. Jo. No tak vidíš a proto je to těžký, protože to zabere hrozně moc času. A můžeš mi pomáhat. Jo, já ti budu pomáhat. Já jsem se právě mezi tím se chtěl zeptat. Tak víš co, tak já ti teda budu pomáhat. Ano. A mezi tím si diváci každopádně můžou napsat tento ryze načas nenáročný recept. Tak prosím vás, ten náš Vondráčkův Malakov se skládá z půl deci rumu, někdy můžete víc, někdy míň, ale půl deci základ, 20 jahod, 4 balíčky dětských piškotů, já dávám většinou 6, 200 gramů změklého máslíčka, 200 gramů moučkového cukru, 2 žloutky a z kafe jenom ten logr, no a na to potom šlehačku, taky mlíko a meruňkový džem. Máslo, cukr a žloutky umícháme v keramické nádobě a když je krém vláčný, přidáme do něj trochu logru ze spařené kávy. Ve směsi mléka s rumem namáčíme piškoty, kterými poklademe dortovou formu. Piškoty potřebujeme vrstvou krému, poté vrstvou meruňkového džemu. Další vrstvy se opakují. Pokládáme pravidelně piškoty, mléko, krém, jahody, džem a zakončíme krémem. Nakonec ozdobíme šlehačkou. Tak Lucka, teda musím říct, že jsem tak trošku upiškotován, každopádně ujahodován, ukrájen, ale těším se, že to všechno to se těším. Prosím tě, a ten druhý recept předpokládám, že je to tvoje oblíbené jídlo. To jsou knedlíky, oni jsou tvarohoví, já jim říkám kynutý, protože to zní líp. Jo? Ale ne, počkej, já teda, jestli můžu, tak ono, totéž není totéž, ono, tvarohový a kynutý, to jsou blbouni. Víš, blbouni jsou takový to velký buchty a v tom jsou třeba borůvky. Ty jsou příšerný, protože když si je koupíš v obchodě, tak oni jsou takový jako hrozně veliký a pak do nich
jako No, zakrojíš a tam nic není. Ano. Takže já bych doporučovala, buď to teda meruňkový, ty mám moc ráda, nebo jahodový, ty jsou taky dobrý. A my dneska budeme dělat jahodový. Budeme dělat jahodový a nejtakový diskutabilnější jsou asi ty, kde jsou pecky všechny. Co chceš zase vykydnout, jak říkáš? To je nejkrásnější část mužů, jo? Jo, dobře. Mně se strašně líbí, že já bych si třeba povídal s Luckou o věcech jako pracovník a Lucka prostě v tuto chvíli prostě miluje to, že bude vařit. Jo, takže si to tady užívá, tak užívejte si to společně s námi. My jsme mluvili o té Moskvě. No. Máš pravdu, protože vždycky, když se od někud vrátím, tak mám pocit, že tím, že mám tolik zážitků a tolik nový energie, a vždycky ta energie je jiná, ať se vrátíš odkudkoliv, tak potom mám větší chuť i jako do práce. Jo? Že jakmile... Napadají tě třeba nějaký motivy, texty, písničky? Mám nový nápady, takže vždycky ta deska teďka vychází po 2 letech a za tu dobu jsem byla všude možně, protože jsem měla možnost jezdit Francie, po festivale. Španělsko, Anglie byla... Španělsku ne. Španělsku ne? A tak promiň, to jsem se splet, že se učí španělštinu. Jo, to ale tam jsem ještě nebyla. Tak pojď matlat. Tak, takže vlastně přinesla si s nápady odevšad a teďka dá se říct, že spoustu těch věcí najdeme na novým CDčku, je to tak? No, ty tam nenajdete přímo, ty jsou tam zakuklený a jde hlavně o nápady, tam nejde o témata. Jo, jako, že to máš druhý plán, no tak to dej do programu. Jde jenom o to, jestli se ti písnička líbí nebo ne. 2, přesně tak, a mně se líbí. Takže 3, dali jsme tvaroh, a co to je za mouku? 4, polohrubá, 5, 6, nevypadá jako polohrubá. 7, je polohrubá určitě. Jo. Jinak, co se týče ingrediencí, tak jak vidíte, polohrubá mouka, strouhaný tvaroh, jahody, vajíčko, to je cukr, ne, toto není cukr, je to cukr, ano, vanilkový, tohle to je práškový cukr, máslo. Máslo dáme potom rozpustit, ale teďka potřebuju od tebe, abys dal tyhle 2 vajíčka, mě se vždycky nějak rozpadnou v ruce do toho. No to tak počkej. No. To dělám takhle, že si nejdřív uděláš tím vajíčkem. Víš, jak to dělal Mickey Rourke v 9,5 týdne? A jak dlouho ses tohle učil? Já? No, hodně dlouho. Počkej, a teďka už se tam nevejde to druhý, to nám přeteče. No, to jsem přesně tušil. No to je úžasné. Tak. Pojď sem. No a teď to nedohoníš. Takhle. Tohle to nedohoníš. Takhle? Tak. Já nevím, proč to takhle vzniklo. Co? Proč to? To normálně... No, musíš to pochytat. No dobře, ale tam má to být na to... To je nějaký divný. Počkej, tak jak divný? Takový moc rozkydlý, vidíš to? Ne, to se udělal. Já bych víc mouky bych tam dala. No to určitě. No, tohle vyjde tak na 10 jich. Možná, no asi jo. No, výborně. Ještě. Tím se to zahustí. Ještě, neboj se, ještě. Šmanko, te babičko čaruj. Babičko čaruj. Babičko čaruj. Je dobrý název. Ano. Až to ještě hodně mazlavý. Tak. Já jsem v New Yorku viděla takovej pořad úžasný japonský. No. A musela jsem si na tebe vzpomenout, protože on byl o vaření. Že jsi se na mě vzpomněla takhle? No. Člověče. Byl o vaření a bylo to něco neuvěřitelného, protože v tom pořadu soutěžili 3 geniální šéfkuchaři. Ano, tak to se netýkalo mě, ale že jsi vzpomněla, to mě těší. Ne, ty bys to mohl moderovat, kdybyste to tady provedli. Jo. A v tom je celý ten for. A ty šéfkuchaři měli říct, já myslím, že už to bude dobrý, myslíš? Mám se do toho pustit ještě taky? Jo. No. A ty se zatím umyj ruce, prosím tě. Děkuju. Musím trošku mouky, jo, protože to je... A když... Já to musím trošku mouky, ale to neviděla, já jsem to musela trošku mouky, to strašně mazlavý. Jestli trošku mouky to ještě chtělo. Chtělo to malinko ještě trošku mouky. Ale jsi hodnej, že to neslyším. Ale to nevadí, je to dobrý, prostě on to chtěl malinko mouky, on to chce ještě pořád tu mouku. Víš, co ta mistička je v podstatě úplně takže celá, tak. Ložici asi jistě, ne, není, je to dobrý, tak víš co, teď to začíná být teprve o něčem, ale pěkně jste rozdělala, je to dobrý. Počkej, a tam ti šéfkuchaři, abych nezapomněla, kde jsem skončila. Jo, mohla by si mě otřít, prosím tě, čelo, protože jsem hodná, já myslím čelo, ne celý obyčej, ale dobrý. Děkuju. Jsi trošku rozpaprčená, veď? No, jasně. Ale chtěla jsem ti říct, že ty 3 šéfkuchaři, kteří tam byli, tak si vymysleli, že za 20 minut udělají tolik a tolik jídel. Řekli třeba 21. A byli na to sami. Budu válet, víš? Hezky to děláš. Budu válet, víš? Hele, já potřebuji ještě mouku, ne na to těsto. Ale... Tady ale už není žádná. Tadyhle je, tadyhleta. Víš, aby se to nelepilo. No. No, dobře, no povídej. Oni si to vymysleli a teď bylo na nich, jestli opravdu v těch 20 minutách, kdy se to odpočítávalo jako 59,
víš co. Já ti jako čas normálně. No. A bylo to hrozně napínavý, protože to šlo od zpátku. Po zpátku. No, jak to dopadlo teda? No to je a po pak, zpátku, no. pak v té soutěži je ještě taková 3členná porota a ta ochutnává ty věci, jestli jsou opravdu tak dobrý, jako říkal ten kuchař, že budou, jo. No, jo, oni to musí specifikovat, že to. to bude prostě chutnat jako... Ano, a jsou to jako... fakt specialisti, nejsou to žádný jako my, ano, nebo jako já. Ty jsi specialista, jako já nejsem. nejsem žádný specialista. Já jsem specialista, tak akorát tady na ty jahody. Tak hele, tak a teďka si řekla, že budeme něco, jak... Co? Takhle to musíme, podívej. To si udělej ty. Jo. Přiřízni si to, jak chceš. Aha. Tak, No. jo. Ale přitom musíme myslet na to, abychom si nezavařili, takže já dělám většinou tyhle ty, teda já to moc nedělám, ale když No. se naskytne příležitost, tak dělám ty čtverečky jakoby větší, abych potom mohla do toho skvěle balit ty cokoliv, co tam budu balit. Dobre. A já mám totiž na tom úplně nejvíc ráda to říznem těsto. takhle, ale ne. No ale 2, ne 1, jenom takhle. Jednou, tak. 2krát. Mám to... Je to dobrý, tak já to takhle udělám. A takhle už se tam připravíme jahůdku. Já to uděláme na 2krát, jenom takhle, jo. To budou velikánský. No to budeš moc. No, neboj se, nebudu. Ty tam můžeš dát klidně 2 jahody, ne? Ne. Jednu jenom, jo. Na tom je nejlepší to těsto, ta jahoda, to tam ani nemusí být. Tak. Pojď mi ještě ten nůž, prosím. No dobře. A můžu balit? Jo. Jo, hejte, takhle krásně zabalíme, uděláme kouličku. Úplně nejhorší je, když se tam dostane nějaká hnusná jahoda. Protože to vám tak potom tam... zkazí celou práci. Výborný. Krásný knedlíček. Super. Může být? Tak my si je dáme... to tam. Počkej, to ne. To by ten jeden byl hotový a ty druhé by nebyly. Já si je takhle odložím. By si to užil. No to by si to užil, no, ale víš, jak by to skončilo. Prostě knedlík by skončil špatně. Máme to hotovo a teďka je tady mouka. Trošku dám, se to vždycky přilepí na ty ruce. A úplně nejradši mám ten konec. Když tam dáš cukr, tvaroh, rozpuštěný máslo. A dáváš si to do pusy, je to jasný. A jenom ten konec sníš. A tak jsem jednou zkoušela udělat jenom ten konec bez těch knedlíků. Ale a není to ono. Není to ono, protože to mě si jako to mě velmi překvapuje, to bych do tebe neřekl. Protože si neprotrpíš ty knedlíky, že musíš sníst, že jo. Teprve potom se můžeš na něco těšit. A je to blbej systém. Tak, hele, balíme. Balím. Já vím, že balíš, já taky balím. Tak. Ty blázno, no podívej, jsou tady vždycky se mi to takhle brcne do toho a... Ta soutěž se ti moc nelíbila, viď? Nějak se nereagovala. Nelíbila, ale jak se soustředím na to, že aby to vyšlo, rozumíš, ty knedlíky. Ty myslím, že to vyjde. Co? Akorát, že tohle bude tak porce pro jednoho člověka, možná pro půl člověka. Teď budeme dělat jenom tak jako porcičku, aby diváci samozřejmě viděli, že to jde, že to jde vůbec uvařit. Je blbý, když tam zůstanou takový ty, ale to všichni diváci vědí, protože asi hodně z nich vaří. Mám takový podezření. Takže určitě vědí, že když se tam vytvoří nějaká malá, nepatrná... No, dírka. Takže to potom všechno se... No, tak tohle to je nejlepší, jo. Podívejte se, jak je veliký to těsto a jak je malá ta jahoda, tak to tam tak buchne. Tak, hele, já myslím, že myslím, že bude stačit, hele. Dobře. Tak počkej, tak. Takhle. No si zase, když je to moc velký, jak ono to taky moc nejde. Takhle. Bych to radši nedával. Takhle. A jo, možná. Takhle. Tuhle si zabírám potom. Už jsem je utopil. A vy si napište recept. Na tvarohové knedlíky budete potřebovat 2 měkké tvarohy, 1 strouhaný tvaroh, 20 jahod, ale to je celkem na vás kolik, 20 lžic polohrubé mouky, 2 vajíčka, jemný bramborový škrob, špetku soli, máslo a 5 lžic cukru. Z tvarohu, mouky a vajíček připravíme těsto. Uhněteme ho v míse a poté rozválíme do čtverců. Ty naplníme ovocem, zabalíme a zavaříme ve vroucí vodě. Když vyplavou nahoru, tak jsou prostě hotové. Scedíme je, necháme okapat a podáváme se strouhaným tvarohem, cukrem a rozpuštěným máslem. Ale jak ty to... Tohle je to nejkrásnější. To jsi říkala, že v podstatě si jednou chtěla začít koncem. Ano. A nevyšlo. Podívej, jak je to nádherné. No je. Hele, já takhle tohleto dozdobím, podívej. Udělám takovou korunu, jako jo. No a nepřeplácej to moc, víš co. No já vím, tak... Méně více.
Dobře, no tak. Poslední. Hele, tak dobrý, tak jo. A teďka do toho teda... něco jste vylítlo. Teda. Hezky jsi to udělal. Stačí, ne? Že jo, nemusíme Bohatě. víc. Já myslím, že jsme kabrňáci, Martine. Myslím, že jsme velký kabrňáci. Lucko, já ti děkuju strašně moc, protože tohleto bych do tebe opravdu neřekl. No, babička taky ne. To ne. A diváci taky ne a vidíte to a přesto to jde. Když musím říct, že ve dvou se to lépe táhne. Moc děkuji za pomoc, já bych to těsto nerozkydala tam. Lucinko, já pro tebe mám takovou příjemnou věc. Já si myslím, že do tvé kuchyně se bude hodit. Je to tenhle ten držák na ubrousky Teskoma Elegance, Děkuju. prosím. Děkuju. Tak to je tvoje. Přeju ti, aby se ti dařilo, Dík. aby to všechno šlo, aby se z každé cesty vrátila s nějakým novým nápadem. Tak já rychle zase odjedu, abych přijela brzy. Nevolíš, že Děkuji zůstanu za tady. pozvání. Tak jo. Sníš to ty? Samozřejmě, že ano, protože přeci držím dietu. Myslím, že já. Tak spolu. Tak spolu. Tak, milí diváci, my vám přejeme nic jiného než dobrou chuť. Děkuju. Děkuji já, ahoj. Ale já to sním celý, jo? No samozřejmě. Ale to je fakt bomba, je to strašně dobré. No, jenom teď bude problém to dostat z toho. Tak to se dá, nožem se to odkrojí a v pohodě. Ale to se může už hodit. Tak si to dej. Tak si to dej, já ti to věnuju.